Po několika letech se základní škola v Kinčperku dočkala velké akce pro děti i veřejnost. Ve čtvrtek 30. března totiž proběhl v odpoledních hodinách na obou stupních zařízení a dalších prostorách jarní jarmark. V podstatě po třech letech je to první akce, protože poslední takový den otevřených dveří jsme měli v prosinci 2019 a byl to vánoční jarmark. Byl velmi úspěšný, tak jsme letos zkusili jarní. U někoho už probíhaly přípravy od podzimu, protože v jedné třídě jste si určitě všimli, že tam byly marmelády a ty vlastně se dělaly z toho podzimního ovoce, které si děti sezbíraly, přinesly a potom v rámci pracovních činností ve cvičné kuchyňce vyrobily. A takový ten finish, ten probíhal vlastně po celý měsíc březen. Jediná základní škola ve městě poskytuje vzdělání nejen místním, ale i mnoha dětem z okolních obcí. Průměru nebo přibližně máme kolem 440 dětí plus 22 dětí v přípravných třídách. Přípravné třídy máme otevřené dvě, jinak od každého ročníku máme dvě třídy a na druhém stupni 7., 8. a 9. ročník máme zatím po třech třídách. Příští týden nás čeká zápis vlastně do prvního ročníku a předpokládáme, že zase budeme otvírat dvě první třídy a chtěli bychom otevřít i dvě přípravné třídy, o které se v poslední době fakt zvýšil zájem. Žáci si s pomocí pedagogů připravili zajímavý program se spoustou možností k nákupu drobných výrobků a pochutin. Nechybělo pletení pomlásek, fotografování s kulisami, kvízové kolo štěstí, prodej cukrové vaty, nejrůznější dílničky a všudy přítomná vůně sladkostí. V 6A se návštěvníci dozvěděli mnoho informací z myslivosti. Vystaveny byly trofeje a žáci zkoušeli příchozí ze znalostí přírody. Před ICT učebnou vítali návštěvníky malé procesory, upomínající na probíhající akci. Na ukázku jsme si připravili programování v mikrobitu, potom jsme si programování ve Vexech, 1, 2, 3, jsou to takový robuci, no a ve Scratchi. Jsou to procesory, vlastně jsou to takové destičky integrované, které se naprogramují a potom oni vykonávají ten kód. Kromě toho si mohli zájemci pomocí laserového přístroje gravírováním do dřeva vypálit libovolný text. Škola využívá k výuce také přenosné počítače a tablety. Používají je k výuce hlavně převážně do tříd, protože nemají učebnu informatiky, když ji nemají k dispozici, tak si vezmou vlastně ty tablety do tříd. Jsou na to zvyklí, protože používají mobilní telefony denně a elektroniku taky, takže jsou na to hodně zvyklí. Výletem do minulosti byl retrokoutek v 9B, kde naopak rodiče mohli své ratolesti letčemu přiučit. Lidé měli možnost si prohlédnout taky velkou tělocvičnu i nedávno rekonstruované prostory Domu dětí a mládeže, které poskytují širokou nabídku volnočasových aktivit v pracovní dny v odpoledních hodinách. Na akci se nakonec přišlo podívat zhruba 500 návštěvníků. Utržené finance využijí třídy podle svého uvážení. Já si myslím, že to každá třída využije třeba na svůj třídní výlet a že si to určitě užijí takhle. Ve vstupních prostorách školy si mohli návštěvníci poslechnout i zaspívat lidové písně v podání místních hudebníků Marka Bubenčíka a jeho syna, který rovněž navštěvuje zdejší školské zařízení.